Impuls Neuron jsem dostal na projekt, který je novinka. Pokusím se v něm přenést znalosti, které jsem získal právě při zkoumání fotosyntézy z oboru, kterým se dneska říká kvantová biologie, do právě nových materiálů, do fluorografenu, což je takový velmi progresivní, zajímavý materiál, a my se budeme snažit přenést principy designu těch fotosyntetických antén do takového materiálu. Samozřejmě financování vědy je strašně složitá záležitost. Já jsem hrozně rád, že se najdou soukromé osoby, které budou financovat něco tak riskantního, jako je věda. Něco, z čeho téměř jistě nebudou oni sami nic mít.